S velkou slávou vychází ztracené a znovu nalezené album samotného Johna Coltrane, natočené v roce 1963, navíc jeho slavným tzv. klasickým eh, kvartetem. Sonny Rollins o té nahrávce prohlásil, že to je, jako kdyby archeologové objevili v pyramidě v Gíze novou pohřební komnatu. Jak se vůbec stane, že deska takhle slovného umělce zmizí ze světa? No ona totiž vznikla ve velmi pohnutém období kulturního života. Zrovna potkal Elis McLeod a uvažoval o tom, že odejde od manželky najmy od předchozí muzy, ale... Tu desku, respektive referenční pás s její nahrávkou, kterou měl pro vlastní potřebu, si nechal v bytě u najmy. Sebral obleky, saxofony a zřejmě nad albem mávl rukou. Album zamázl i label Impulse, u kterého měla deska vycházet, protože zřejmě ten původní pás, ze kterého si Coltrane pořídil referenční nahrávku, někde zašantročil, zlikedoval při redukci skladových zásob nebo přehrál něčím jiným, zrecykloval. Asi před rokem objevili ten referenční pás pozůstalý najmě Coltrane a předali jeho firmě. Ta pověřila trainova syna, eh, rabiho Coltrane, aby připravil nahrávku k vydání. Čím je nahrávka zajímavá? E, pamětníci tvrdí, že odráží koncertní estetiku klasického kvartetu Johna Coltranea. Což prý neplatí zdaleka pro ostatní desky z tohoto období. Největší událostí je, že na albu slyšíme dvě autorské skladby, které jsme vůbec neznali, které jsou zde vydány úplně poprvé. Jsou tam i další kompozice, které ovšem známe z koncertních alb, ale zase jsme vůbec nevěděli, že existují ve studiové podobě. Pro toho, kdo Traina sleduje opravdu intenzivně, může být zajímavé i rozšířené vydání alba, které na druhém disku obsahuje několik verzí kompozice Impressions. Je vidět, jak si tam train pohrává s melodií, jak ta věc se vyvíjí generuje. Co se týče informace z tiskové zprávy, že nahrávka má sledovat oba směry předchozí i budoucí trainové tvorby, já si myslím, že je tam slyšet spíš ještě ta bopová filozofie. na té desce najdeme třeba nádhernou úpravu Lehárovy melodie nebo třeba standard Nature Boy. Ale třeba právě v Impressions už opravdu cítíme ten další vývoj. Názvuk hudby inspirované Indie, drony, modálním hraním, který povede až k legendární desce Elav Supreme. Novonalezené album možná nezmění pohled na celou trajnovou tvorbu, ale rozhodně nejde jenom o nějaký studiový zbytek, o nějakou bublinu, kterou by vydavatel hodil na trh, což se děje po hříchu často. Poslechněte si nahrávku třeba ve vysílání českého rozhlasu Jazz a dejte nám v diskuzi vědět, co si o ní myslíte vy.